A v čem nejvíce lžeme, když si vytváříme ten profil? Jako velmi málo těch profilů na seznamkách jsou vyloženě skemy. Byť jako takový tam jsou a víme, že to přibývá, takže jako určitě jako pojďme být opatrní, ale já pořád věřím tomu, že naprostá většina lidí jako na těch seznamce se chce nějak jako dostat do kontaktu, chce se nějak seznámit. Takže jako vyloženě podvodníků věřím, že tam je jako malý procento. Ale velká část lidí, a to taky vidíme jako na nějakých výzkumech, tak se ten profil trošku upravuje. Tradičně to bývá právě výška, bývá to váha a věk a bývají to fotky. A není to ani tak, že bychom si jako na ty fotky naházeli spousta filtrů nebo tam vyložili v nějakém Photoshopu, prostě si zmenšili nos, ale spíš tam dáváme fotky, kde jsme třeba o pět let mladší nebo deset let mladší nebo pět, pět kilo hubenější. A ono to ani není tak, že bychom to dělali nějak jako strategicky, jo? ale že prostě my sami sobě se víc líbíme na těch mm -hmm. fotkách, že jo? Který, kde jsme mladší a dejme tomu, jako máme postavu, kterou jsme měli před pár lety. A tak prostě, když, když volíme fotky na tu seznamku, tak volíme tady ty, kde se sami sobě líbíme víc. No. Hmm. Tím se dostáváme uh, k takovému pikantnímu tématu. Když má někdo nějaký výrazný handicap, to může být třeba, že je neslyšící, nevědomý, na vozíku, má třeba hm, jako jenom jednu končetinu nebo něco takového. Jestli by tyhle ty lidi to měli dávat vlastně na první dobrou na tom profilu najevo. Jestli si myslíte, že by to měl ten člověk vlastně hned zúrazit na těch fotografiích nebo to napsat do toho popisku. Protože to může být trošku bráno třeba z hlediska těch lidí, kteří se s nimi seznámí jako takový trošku podvod, když to nebudou vědět od začátku? Nemám na to úplně univerzální radu. Myslím, že uh, ve chvíli, kdy mám pocit, že něco v tom seznamování může být třeba bariéru, nebo je hodně specifický, mm -hmm. tak uh, zároveň si nejsem jistá, jestli automaticky s tím jde nějaká jako povinnost uh, tohle oznamovat jako velmi rychle a a nutnost to, tomu dávat nějaký jako velký význam. Jo? Takže nemyslím si, že prostě jako všichni lidi, kteří, ať už je to bisexualita nebo prostě uh, nějaký handicap, takže vlastně je, je pro ně nějaká povinnost o tomhle jako informovat. Na druhou stranu zase věřím tomu, že uh, nechceme jako dělat nějakou, nějaký jako tabu. Z věcí, mm -hmm. které jsou nějak jako jiný, než má dejme tomu většina nebo který, uh, který se nás nějak týkají. A uh, je skutečně pravda, že pro nějaký lidi to může být jako hodně specifický, že to používají jako filtr. A může tím pádem dávat smysl o tomhle, jako mluvit, co nejdřív, abychom se nedostávali do do interakcí, které třeba jako pro nás pak nejsou příjemné, nebo ty reakce těch lidí jsou, uh, jsou jako pro nás nějakým způsobem zraňující. Takže jako já věřím tomu, že pokud je něco, co... Uh, co mám pocit, že prostě v tom to hodně specifický a to zase může být... Uh, mm. Může, být, uh, může to týkat naší sexuality třeba, nebo se to může týkat uh, jako nějakého, dejme tomu, handicapu. Může to být i ta výška, o které jsme se bavili. Jo, může jo. to být kluk, který má 140 cm a prostě uh, to nebude vlastně dávat na že od začátku. A, jo, se já věřím. Na osobní uh, přesně tak, já věřím, že uh, lidi dobře reagují na rozmanitost, když my jsme v tom sami v pohodě. Hmm. A že když my k tomu dokážeme přistupovat nějak jako by hravě, uh, netajit to, uh, normálně otevřeně se o tom bavit, co to třeba znamená a neznamená, takže v, to v, jako v těch protějšcích vyvolává nějakou jako jistotu, nějaký pocit bezpečí, hele, tohle to bude OK, tohle, tomuhle jsem třeba otevřená to jako proskoumávat. Hmm. Takže Ideálně, co si z toho odnášíme, že ten člověk by sám měl vlastně cítit, jestli to vnímá jako problém nebo ne. A pokud jo, tak by to asi měl dát najevo co nejdřív. A pokud to sám vlastně nevnímá jako problém nějaký, tak, tak vlastně to pak vykrystalizuje až. No, já v tom času. S, uh, myslím si, že bych nejdřív jako zkoumala, uh, jako jak mi v tom je, hmm. jak mi v tom může být, když hmm. o tom budu mluvit Prostě transparentně na začátku, co to může přinést a eh, jak na to třeba já budu reagovat versus eh, když o tom teda mluvit nebudu, tak co se pak může dít jako v těch interakcích a jak mi bude v tomhle. Myslím, že je dobrý se v tom prostě najít nějakou svoji, mm -hmm. svoji cestu.